7, 8, 9, 10. Adrian, no, levej, levej, vidíš, že mi to hlídáš, Adrian, stav, vole. Pojď, pojď levej, furt levej. Ty kámo, pojď. Stůj. Má, daj ono. Ještě, pojď. Dobrý golman. Pojď, hej, pojďte k sobě, hej. Víš ho, vylez. Šire, šire, zada. Pavle, Pavle, co ti? Hej, muči, pojďte! Počkej, pojď, Lajna, čtyřkový. Kdo? Ty nemáš ho za sebou, pozor. Už je, ale musíte si naběhnout. Filipe, kde seš, kudá? Pojďte mi, výborně maká. Jdeme na tři, kudá. Sáska! Tak, dál, dál, pozor na zjábě. Co v ní? Co v ní to, chci hlukej? Co v ní s tím kousek? Dej. Tam jak jsi se hlukej. Dobrý. Počkej. David, David, zůstaň tam, jo, hej. Pojď, pojď, souvnem, sedou. Sedou, ještě jdeme, ještě jdeme. Dobrý, hraj. Dílej to. Veď jak to. Veď kumlej dělat, ty si kního. Já nebudu pěhnit. Pojď, pojď. Pojď, pojď. Není, pojď, pojď, pojď. Dobrý golman. Pojď, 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 pojď. Tam, tam, tam,
plán, můžem? Záda! Maro, chytneš něco do píče? Sám! Záda! Tráča! K sobě, úplně k sobě. Pavel, sám.